Takže nazdar lidi, já jsem Náš a vítám vás u dalšího videa. Chtěl bych mimochodem ještě na začátek zdůraznit, že já tvořím jenom hudbu. Na Spotify mi vyšlo EPčko a tady na YouTube je taky. Ale občas to proložím nějakým videem. Takže vítám vás u mýho prvního DVD, dělám vaše divný úkoly. Na Instagramu jsem dostal relativně dost úkolů a já jsem pár z nich vybral. A můžeme jít na to. Pusť si nějaký cringe klip a udělej reakci. Jedenáct z 10. Dělej nějaký meme song, jenom ze Sandy, klidně kratší. Okay. Jdem hezky podle čár, málem jsem se segal, roky ven. Užívej song, bráško. Zahraj na kytaru random meme. Mě velice tenhle úkol těší. Napiš jednu větu bez chyb. Růže jsou rudé, sypu zrní kosům. 10.4.98. Kupce melou na něj byl balkánský svět nebo fataší ruku a vlasny. OK, tohle meloun, balkánský sír. Brosky, nikdo neřekl, že to mám sníst. Zkus beatbox. Dej věnování někomu. OK, tohle je stejný případ, ale já to tentokrát opravdu sním. Tak OK, tohle je pro dnešek vše. Půjdu si umýt pusu mlíkem, protože mě pálí celá držka. Vidíme se příště a určitě mi nezapomeňte psát další úkoly pod tohle video.